Hejo, já jsem Shadron, vítejte se zpět u Pokémon Heart Gold, Randomizer na Zlek Challenge, kde se právě nacházíme v Golden Road City, co tady děláme? Tady jsme kvůli tady tomu Maníkovi, oje. Kdo je to? Nikdo neví, oje. V současné době tady ten Pokémon totiž má oficiální jméno Dragonair, takže jsme tu kvůli Nameratory, který teda a nám ho přejmenuje a tady ten Brec oficiálně bude v týmu. Tak. Yep. Chtěl bych nickname pro mýho Dragonaira, který je teda teď oficiálně vybraný za tady to město. Takže ho taky jdeme pojmenovat a šoupneme ho do týmu. Tak. A jak by se asi tak mohl jmenovat takový nadupaný drak z první generace? A tohle nebude rozhodně nikdo jiný než... Geralt! Yeah! Je v týmu, oje. Nadupaně silný Pokémon kluk. Myslím, že jiný jméno mu ani nedokážu dát. Ještě potřebuje se teda vyvinout. Tak 25 levelů a je to tam. Ale to myslím, že vyřešíme celkem jednoduše. V současné době na něm mám teda nějaký spely, jako je třeba Dragon Rage, nebo Thunderbolt, nebo Flamethrower a Thunderwave. Thunderwave potom se bude docela hodně, takže budeme chytat nějaký další Pokémony. Že je to zase teda něco, co mě ulehčí odchyt a ušetří pokebaly, že je to tam. Jinak teda já ho asi nechám zatím jenom vzadu. A nebudu ho používat vepřu, protože je to jednoznačně můj nejslabší Pokémon, takže o něj nějak extra nechci přijít a dokud nebudu mít XP share, tak ho necháme takhle. A jakmile budu mít XP share, tak bude brát půlku XP ze všeho a myslím, že to bude přesně ten styl XP, jak ho dostaneme teda na 55. level, aby se vyvinul. Jo no, je to zatím cucák, ještě ho potřebujeme potrénovat, ale už má svůj harem. Jo, je to tam zajištěný. Má tam Triss, má tam Kyrie, má tam Ciri. Je, Yennefer teda je tuhá, takže ta tam není, takže smula. Ale je tam Vesemir, ten ho naučí. Oje, máme celou grupu pohromadě. Tak a teďkon se vracíme zpátky tam, kde jsme skončili posledně. Což je do Mahagonového města. A rovnou jdeme nahoru. A tady se podíváme k jezeru hněvu. Rod číslo 43. Čomboče, chceš fight? Já jsem si to myslel. Pojď do mě a tě po mě. Začínáš trikem, jo? Level 18, kámo, je docela slobota. My jsme na experimentu od posledně. Stadion tam už měl level 30. Teď je to takový těžký downgrade. Že to je úplně někde jinde s těma levelama. Musíš se natrénovat, kámo. Máš to? OK, pošli to sem. To taky overpowerem jedním Shadow Ballem. Není problém, boom. Honil by se sice travní útok, ale to nemám. Protože jsem vyhonil Anu, která čeká teda v záloze, pokud se teda bude chtít nějaký Pokémon vyměnit za to. Zatím myslím, že ten tým je docela dobrý takhle, takže to zatím takhle nechám. Tak, 29. Nový útok? Swift? Ne, díky. Myslím, že i Sentetek je lepší než Swift. Tak, no tady to můžeme rozhodně vyměnit. Pojď tam Ciri. Ciri to zajistí. Tak, a já myslím, že se asi vyhnu co nejvíc trenérům, co je v tady té ulici. Abych potom teda mohl co nejlíp poexpit Geralda. Protože jakmile budeme mít XP share, tak to bude celkem jednoduše a z trenéru je nejvíc XP, že to bude to pravý ořechový. Tak jo, kámo. A měl bych se vydat tudy, nebo asi projedeme trávou, koukneme se, co tady na mě vyběhne a co si můžu chytit za tady tu ulici je... Charizard! Hoši! Emočo! A žádný z těch útoků není dobrý, ale hodím raněj set attack. Aby se mi trefoval. Dobrý, snižuje útok, je to v pohodě. Hodím raněj asi tak 4 set attacky bych to tak viděl. Koukneme se, co má za útoky. A potom vyměním teda, protože kdybych vyměnil rovno, je možné, že tam na mě vytáhne nějaký ohromný plamenomet, nebo něco podobného, třeba Ember přesně. A spálí mě Scytra. Že to bych nechtěl, že nejdřív dáme ty své synteteky. Vážně? Já myslím? OK. Tak, tohle myslím, že by mohlo stačit. Dobrý.
Tak, první výměna do někoho, kdo to dokáže prolíznout. Hey, Geralt, nice. Ten dokonce taky rezistuje ten ohnivý útok, takže ho když tak potom tam můžu vrátit, aby jsme tankovali nějaký damage. Scratche poslední útok, tak. Underwave, kámo. Dobrý. Ale by mohl mít dokonce lepší přírůstek do týmu, než je ten Growlithe, kterýho se mi asi nepodaří vyvinout, protože bylo, babička si nechala pro sebe všechny věci. Strašný sisel, tyjo. Tak, jdeme na Kejru. Dobrý. A full swipes na jeden život s ním. A teďkon teda vyním zpátky, aby jsme mohli tankovat ty damage. A on čo, hoď tam Geralda. Tak. A máme Charizarda, kámo. Když přišel o epizod dřív, možná, že se mohl jmenovat Geralt. Takhle? Nevím, nevím, kámo. Tak, hoď tam back. Pokebali. A Ultraball celkem OK. Jo, může být, hoď tam. Aha. Aha. Oje. Na jeden Ultraball. Charizard je doma. Ne, on čo, ohnivý lítací, skoro drak. A na pravýho draka ještě nemá. Jak se budeme jmenovat? Mohli bychom ho pojmenovat třeba Ehmir, proč ne? Ne, on čo, ok. Tak, už máme Anu, máme Ehmira, myslím, že to celkem docela dobrý. Tak. A sakra. Jsem si říkal, nahodím se na tu vodu. Přejedu taký kus tady ty oblasti a on je tam trenér a hlídá to tam, tyjo, připravený na mě. A má přesně tady toho Pokémona. Vážně, kámo? Vážně? Shadow Bolt, hrubá síla vítězí, boom. Tak. Zbál si piču a můžeš zase jít, kámo. Tak, jasně, jsme dobrý přátelé. Pobavíme se o Clefairy? OK. Když to říkáš. A já se tady mezi tím narodím sem. A celý bych to tady chtěl odjet. Dobra. Tady to vypadá, jako kdyby mohla být skrytá věc. Ne, já se tam nedokážu ani vylodit. No. Určitě jsme mohli tady kouknout, co se tady na mě vyřítilo. Chimchar. Taky dobrý Pokémon, ty krása. V poslední době potkám samý solidní Pokémony. Drhej. Už to nemůžu chytit, smůla. Tak. Vyhneme se rybářoj, dobrý, asi bych to tady přepraval doprava a podíval se nahoru. Ok, možná, že bychom se mohli podívat, teď si nejsem jistý, podle toho, jak jsem natočený, abych se jim vyhnul. A rozhodně bych mohl tam nahonit super repel, aby jsme tady nepotkali ty frajery. Pojď tam back, pojď tam super repel. Joink, tak, 200 kroků. A mě se neotoč, dobrý, haha, až teď se otočil, tak, jsme tady, jezero hněvu. Tady se to bouří, kámo, čau. Přišel jsem kvůli tomu Gyaradosovi, který tady je shiny, abych si ho přidal do Pokerexu, abych tady všechno rozsekal. Myslel jsem, že Gyaradosovi jsou obvykle modrý, ale ten je nějaký zvláštní, můžu se tady nalodit? Že jsme šli rovnou do něj. OK. On je random, takže nevím, jestli mám nechávat to, co mám vepředu, ale myslím, že tam hodíme Siri. Ta dokáže vytankovat úplně všechno. A pojď sem, kámo. Gyarados. Je to Shiny Quilava. Hohoho, Pokémon, který ho dokážu chytit za novou oblast, což je Jezero Hněvu. Vypočítaný. Tak jo, kámo. Jsem jich mohl bajtnout. On určitě nemá popáleninu na dotek, takže tohle v pohodě. A šance na flinch tam je, která tam rovnou přichází. Takhle to má vypadat, ale hoď to tam ještě jednou. Bum. Ještě jeden si můžu rozhodně dovolit. Výborně, druhý flinch. Takhle se chytají shiny Pokémoni. Třetí flinch. Ne, ok, třetí už to nepad. Tak, Ember je slabý, ale já teďkom budu vyníhovat, tak je dost možný, že to se zesílí. Každopádně máme tam taky počasí, takže to, že to je slabý, znamená, že taky počasí to oslabuje. Což je docela dobrý pro mě. Tak jo. Stejná strategie, pralíznout ho. Stáhnout ho na jeden život, hodit na něj jeden ultrabal a říct si GG. A teď to je jenom zrealizovat.
Paralýza tam je. Dobrý. Dává Ember. To není, to je v pohodě, to je v pohodě. To vůbec nic nedělá. Pokud mě to nepupání, 10% šance tam je, tak to nic nedělá. Tak. Kej, rady na to. Zatím to vypadá, že má jenom jeden útok. Možná dva Quick Attack, že jo? Quick Attack Ember. Tak, paralýza výborně. Mě ušetří nějaký životy na Kejře. Tak, full swipes. Jasně, nemůže se pohnout, tohle byl Quick Attack, co zkoušel, protože šel první. A teďka on teda už zpátky zase nikdo něčeho, co bude tankovat ty jeho útoky. Což je Siri. Tak. Shiny Quilava. Co má fajn přírůstek. Teď můžu jenom chytit. Ať to tam, Pokeball, Ultraball. Let's go tam, taky kluk, tyjo. Jen bych chtěl, tak teďkon teda mám docela hodně drsnej, ohnivý tým. Jop, na jeden Pokeball, easy, tyjo. Další kluk v počítači. Tak, akorát mu dáme jméno. A bude to doma. A Quilava by se mohla jmenovat třeba... Eskel. Jo. Tak, to máme v počítači. Já jsem dostal Red Scale, důležitá věc, klíčový item, který se brzo ukáže, k čemu vlastně je dobrý. Tak, a nejsem si jistý, jestli bych tady ještě něco měl řešit. Třeba někoho potkáme tady. Se podívám zase na souš. Chaboče. Jak to jde? A jde to dobře? Ok, ok. Akorát je tam zmatený Gyarados, který vlastně Quilava. A, to je ono, to je ono, to je ten frak, který jsem zrovna chtěl vidět. Čaboče, taky koukal, že máš Gyarada, akorát vyvinutýho. Tenhle Gyarados se nechoval normálně, musel být přinucen k tomu, aby se vyvinul. Taky jsi sem přišel kvůli těm divokým příběhům, ty jsi Shadran, že jo? Já jsem Lenz, největší frér z tajtý ligy. Chceš mě pomoct v tajtém vyšetřování? Jasně. Výborně. Tak se na to podíváme. Pojďme rozkopnout nějaký dveře. Jo? Ten je pryč? OK. Chtěl jsem říct. Pojďme rozkopnout nějaký dveře, ale evidentně jde beze mě. No, tak já si půjdu zpátky pomalu, ale jistě do toho města, kde jsem teď byl. Tady ty trenéry zase přeskočíme. A podíváme se tady tomu na zub. Tak jo, jsem zpátky. Se rovnou rozkopneme tady ty dveře, to je úplně jasný, že jo? No jo. No jo, Dragonite Hyper Beam. Úplně bez stresu, takhle u někoho doma. Pošli tu raně, bum, je mrtvej, zabitej. Ne? Dobrý, ok, tak to přežil. Tak ten Hyper Beam byl asi nějaký slabý. Tady věci jsme měli nějaký radiosignály. Hej, ty! Jseš pryč. A my tady vidíme skrytý schody. Oho. Jak nenápadný. Jo, slyšeli jste ho, brci? Slyšeli jste ho? Já mám taky legendu, jo? Macha na mě. Jdeme rovnou dolů, nebo... Potřeba něco pohýlovat? Já radši pohýluji, doplníme útoky, jaký věci. Tak jo, jsem ready. Můžeme se do toho vrhnout. Hideout týmu Rocket. Tak. Myslím, jsme mohli švihnout dopředu někoho. A nebo, popravdě. Já myslím, že předtím, než se tady do toho hideoutu podíváme, tak se vrátíme na 30. ulici. Tam mám ještě jednu věc, kterou bych chtěl dořešit. A je docela dobrý, že jsem teďko chytil toho Charizarda, protože mě ušetří to cestování. Tak, takových dobrých Pokémonů najednou v tom písničku. A to je asi jedno, koho tady přehodíme. A akorát bych teoreticky mohl oficiálně tady toho frajera poslat tady do toho boxu. Jop. Change box. Jsou mrtví Pokémoni. Nechtějí jim země lehká. Tak, Charizarda jdeme naučit lítání. To bude ono. Tak. Jinak ještě nevím, za koho měním, ale je dost možný, že to, jak jsem to teďko náhodně tam honil, tak už bude i oficiální rozložení týmu. A nebo možná, že taky ne, možná, že tam honíme jako jinýho. Tak, fly. Jep, použít. Tady na něj. Ehmir. Tak. Ani jeden útok u něj určitě nechci, že zahodíme asi Growlithe, je to nejhorší. Tak, puf, je to tam, pum, fly. Jdeme na to. Tak, letíme.
Do Cherry Grove City? To asi nejblíž. Bral to. Tak. A teďkon teda akorát budu muset jít tady nahoru. Tady vlastně nahodíme repel. My jsme tady nepotkávali ten odpad ze začátku. Joink, pojďte tam. Super repel, nejlepší repel. Takže se nejvíc vyplatí, co se týče peněz, který do toho vrazíte. Takže tam máte jenom asi 50 kroků navíc. A 250 peněz navíc k tomu, abyste používali ten další. Tak, červený Gyarados, to je vzácnost. A nechtěl bys ho potradovat? Já ho nemám, kámo. Jo, nechtěl bys potradovat tu červenou šupinu za XP share? Přesně kvůli tomu jsem tady, borče. Tak. To je přesně to, co jsem chtěl. Jedna z nejužitečnějších věcí vůbec ve hře. GIF. Tak, od té doby Geralt dostával hromadu zkušeností. Tak, flavujeme zpátky. A kde jsme to byli tady? Řekl mi, že jo. Hop to tam. A možná, že bychom mohli rovnou pomlátit ty trenéry, co jsem přeskočil a v té hoření ulici. Tak jo, teďka jsem teda prošel celou tady tu ulici a všechny věci jsem tady pobral, co jsem tak nějak potkal. Takže by se mi tam zase poslal nějaký pořádný trénink pro Geralda, který to teďka teda bude potřebovat. Každopádně já bych řekl, že tohle by mohlo být všechno, co by se týkalo teda tady té cesty. Mám teďka shiny Pokémona a mám dobrýho startera. Oni oba jsou dobrý, jak Quilava a její evoluce potom, tak Charizard, tak jsou úžasní Fire Pokémon, takže mám teď z čeho vybírat do svého týmu. Každopádně teda tohle by bylo všechno pro tady tu epizodu. Pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat. Jinak nazdár!